Takže ahoj a vítejte už u našeho 14. dílu ze hry Game Developer Tycoon, no a našeho Gradon Game Studia. No nicméně, my budeme pokračovat. Minule jsme nějak jakoby oficiálně, nebo spíš z té základní části hru dohráli, dokončili. No a já jsem minule, ještě jsem udělal jednu hru po natáčení, a to Plane Simulator 5, no který se, už ani nevím, jak se hodně povedl nebo nepovedl. Nicméně naštívilo mě teď na E3 zase 1 473 000. No, takže už jsme dokonce na 35. místě, což si myslím, že je parád hra. Nicméně my budeme teda nějak pokračovat a koukneme, co můžeme a co nemůžeme. Já se kouknu na výzkum a to vidím, že to vlastně moc není teďka. Kouknu se na stereo zvuky, soundtrackové zvuky, novou 2D grafiku, dokonce už V3 bych mohl. Ale jak vidíte, pořád na to nemám. Bohužel finance, nejako finance, ale prostředky. Tak, já dám školení a určitě školení tam tady tomu nemůžu. No ne, já nemůžu říkat nic, jak vidím. A můžu dát jiný vynošen challenge. Účinek výzkumu, technologie a design rychlost. Dobře, takže já můžu ho zaškolit trochu. Školení dám ještě tomu dalšímu, který to, no ten, toho můžu už víc školit. Tak já kouknu, co můžu, v čem můžu vyškolit. Tak dáme třeba tady ten Pixel Cup, v něčem je musíme prostě vyškolit, no, jak to nejde. Nevím, něčem můžu, něčem nemůžu, ale v čem můžu doopravdy a v čem to bude mít cen, to bude hodně zajímavý, teda. Tady taky nic, to je necela na nic. Tak, dáme pánové. Tady už nemůžu nic, takže my se asi můžeme pustit do nové hry, jak si to tak myslím. Vlastně engine asi ještě nemá úplně cenu. A nebo má? Nemá. Najít zákazníka asi není nic, protože kam bychom hrali, že jo? Najít vydavatele, vytvořit vlastně engine, vytvořit pokračování, vytvořit novou hru. Asi jo, vytvoříme právě novou hru. Už to bude naše 39. hra. Ještě jméno teda ne. Zvolíme si téma, dámy a pánové. Téma by mohlo být... Teď mi nic nenapadá, teď mi nic nenapadá. A já bych dal téma třeba post-apokalypsu. Máme post-apokalypsu, bude to samozřejmě akční akce. Post-apokalyptická akce, no asi to jinak nevidím. Bude teda to pro všechny dospělé děti, ano, pro všechny. Bude to střední hra a mohla by to být... Můžeme udělat českou hru, jsme tu hrozně dlouho neměli českou hru. Temnota, nazveme prostě temnota, uvidíme, nic mě nenapadá extra teďka, no a hodíme to zase na Xbox Next, PC, no a PlayStation 5. No a potom se zkusím něco udělat třeba na ty nové platformy, nebo spíš na ty dotykové bych zkusil příště něco udělat. No určitě ještě tam na něco zkusím udělat, protože musím udělat něco převratného. Tak já se kouknu, jak jsem na tom, takže designově příběh, zkusíme to trošku teďka přeházet, dámy a pánové. Tohle dám Manuelovi, ten technickou stránku má Tom, což je jako OK, to si myslím, že není špatná volba. No a hratelnost dám Gradinovi místo Martina Perezna asi, nebo... Jo, dám Gradinovi, tak. A tím trošku hejbnu, aby jsme viděli posuny aspoň nějaké. No a my se pustíme teda do vývoje hry Temnota. Post-apokalyptická akce. A jdeme na výrobu, uvidíme, co se nám povede, nebo co se nám nepovede. Tak, už se naši borci do toho pustili, protože mě zajímá, co z toho vznikne. Protože škoda, že jsme v té základní části nedokázali zatím udělat teda vlastní konzoli, což teda potom můžeme vlastní platformu, ale to nevadí, tak hrál jsem to taky poprvé, nebo spíš to tak beru, jako že jsem to hrál poprvé, že se to prostě asi úplně nepovedlo. Podle mých představ, ale tak uvidíme. Zájem nadherný stoupe, zájem už tady mám nadherný 80, což jsem viděl úplně super, dáme pánové 80, jako kdo by to nechtěl. Tak. Uvidíme, v jakém jsme roce, dáme pánové, jsme v 37. roce, o měsíci 10., takže v dnešním díle si myslím, že skončíme někdy kolem toho 39. roku asi, uvidíme.
poslední době jsou jasným trendem hry žánru adventura, no tak mám teďka akci, tak uvidíme. Adventura, no jo, tak bohužel teďka adventuru dáme panové nemáme, to se nevadí. Tak, tady s tím zase trošku hejnu, protože tak by to nemělo být zase až tak vyhypované, jak to tam je. No a dokončíme teda naši hru Temnota, uvidíme. Naše studio, jak vidíte, se nám vůbec nějak nemění, nemělo by teďka proč, ale chtěl bych se přesunout do té technologické části, jak tu máme toho doma něco, nevím, jak se teďka přesně jmenuje, tam vzadu ty nápis nevím tak dobře. A třeba se nám to povede a dokážu udělat lepší, zajímavou a dobrou hru. No a to se vidí. Tak, my odladíme samozřejmě chyby téhle hry, no a uvidíme, jak se nakonec tato hra povede nebo nepovede. Mělo zase naskočilo něco. Wow, to je bublín, dáme panové, ten skutečné množství bublín. Tak, my jsme to ukončili. Wow. Zajímavě nám to naskákalo, 43-39, ale nevím. O této hry, co si mám slibovat. Nevím, uvidíme, ale bojím se, že tohle bude propadák a propagrdák, to taky celkem je. Ztráta peněz, no to je absolutně propadá, dáme panové. Tato hra se nám prostě nepovedá. My jsme se více zaměřili na technologii, ztráta času, no. Takže hra, která se nám absolutně nepovedla, je venku. Možná pár kusů, jak vidíme, tak si asi prodáme, ale za ty peníze, co jsme do ní asi dali, se nám to moc nepodařilo. Já jsem si teďka asi udělat tu adventuru a adventura, která bude asi bude jednoznačně na tohle, na zvolíme si teda téma, bude to adventura, adventura, určitě by tomu bude adventura. Adventura, vůbec mě nenapadá, sci-fi adventuru. A jo, dáme zkusíme sci-fi adventuru, žánr adventura. Tak, dámy a pánové, zvolíme si platformy. Tady už tady se právě budu chtít pohrát s těma platformou, protože já to právě hodím na toto a tohle, ano. Tak dámy a pánové, teď jste přesně viděli, na co jsem to hodil. Gradom Engine 1. Musím udělat zase střední hru, my těch peněz máme dost. A je to teda sci-fi adventura, takže to bude Moon Adventure. A ježišmarja. Moon Adventure. Dámy a pánové, máme tu Moon Adventure, neboli měsíční adventuru. A uvidíme, jak se mě s touhle adventurou bude vést nebo ne. Doufám, že teda se bude s ní vést dobře, nicméně já jí dám do 2D grafiky V2, nebo to teda V3D. No a uvidíme, jestli se nám to nějak trochu povede nebo nepovede. Nicméně nám se ještě doprodává Temnota. Tak, tady budeme chtít, aby ten design určitě byl, takže to zkusíme dát Ronovi, tady tomu Ronanovi. No a my se pustíme tady asi do vývoje. Zkusíme teď i zapojit trošku víc celý náš ten, celou naši skupinu tady těch borců, nevím, jestli se jim to povede nebo ne. Nicméně už by se mohla doprodat ta Temnota jako za těch 300 000 zkusů, co toho prodám, si myslím, že budu i tak rád, jako, takže jako už bych tu Temnotu asi nějak moc nehrotil. Prodáme, co prodáme. Nicméně zájem nám tady až tak rychle nestoupí, když se podíváte, ale s tím jsem docela počítal, že to bude takovej. Na tom nám dělá manuel, toho máme tady, na dialozích. Já ho zkusím třeba prohodit, nemám ho s kým prohodit. Designové úrovně nám řeší Markus a máme tam, ne, design zkusím hodit právě Markusovi. Ale teďka umělou inteligenci musím jde udělat a umělou inteligenci právě nechám té Jennifer. No, jo, už jsme to prostě přiházeli, tak uvidíme, co by z toho nakonec teda mohlo zajít. Vypadá to, že se trh opět ustali bez žádného výraznějšího trendu, no tak celkem víme. My jsme máme 38. rok a 5. měsíc. Máme velký stánek, zase tu teda máme herní výstavu E3, takže uvidíme, co se bude na E3 sedít nebo nebude dít. Nicméně náš Moon Adventure se vyrábí, no a Temnota už se tady doufám pomalu doprodává. To byl takový hodně nepodařený
kousek z našeho studia, víc nicméně my jsme nedělali fakt dlouho, teďka už nějakou hru, o které jsme mohli říct, se nám povedla. To jsme teďka hodně dlouho hrali. Já kouknu, jak jsme na tom, kdo teďka co dělá. Grafiku by mohl udělat ale Markus teďka. Musíme dát Markusovi tohle. Zvuk necháme Jennifer a design. Zkusím dát Manuelovi, místo mě. No, uvidíme. Něco z té hry zajde. Prodej temnota, pokud je skončil. Podal jsem říct, že to jsou tisíce, že mám 3 miliony něco. No a my tu hnedka máme teda herní výstavu je 3, takže uvidíme, kolik máme letos nakonec teda navštíví lidí. To je nějaký pěkný číslo. Duo dokonce 1 498 000, to je zase o něco lepší místo a letos jsme se teda umístili na 37. místě. 37. místo, 38. rok, pěkné to je. Nicméně teďka tou herní výstavou nám se právě zvýšil ještě zájem o Mood Adventure, takže to jsme určitě chtěli a určitě to naše hra potřebovala, aby se o ní taky vědělo a měla trochu větší zájem. Nicméně hra je dokončená, takže teď se jenom odladí ještě těch pár chyb, nevím, jestli tam něco teda ještě dodají, co by se teda do toho hodilo a mysleli si, že by to mělo být teda dobrý. Já nechám určitě to všechno dodělat, protože čím tam toho napopají víc, tak to bude tohle, ale už nám to tam, klesalo. Wow, máme 42-32. No, tohle bude lepší, dámy a pánové, tohle bude lepší. Ale nedokážu si představit, jaké budou výsledky teda. Tohle, ne, mělo by to být lepší, ale nevím, jestli to bude fakt úplně tak suprově, jak si mi... Ježišmarja. Wow, dámy a pánové, tohle se nám opět teda nepovedlo. Což mě teda docela líto, protože do tohle jsem už vkládal trošku větší jako ambice. A zase ta hra jako nějak ne. Něco jsem udělal zase špatně. Nevím, jestli jsem dral moc lidem jako průru, takže jako nevím. Nicméně, já asi teďka se pustím do vlastního engineu, protože, ne, ještě zkusíme víc, teďka se musím určitě podat na výzkum, protože musím vám aspoň něco ještě přidat, jako chtěl bych tam ještě něco přidat do toho výzkumu, protože jestli teda něco můžu, nebo nemůžu, asi ani nemůžu, takže jako, jestli asi ani moc nezaskoumu. Počkej, jak to, že on může tady ten borec? To by mohlo něco jiného, ne? Trošku teda, když může tady vyskoumovat takovéhle věci. Dámy a pánové, se teď omlouvám. Tak. Nevím, co by z téhle hry mělo teda vzejít. No, mu asi hodím školení, protože nevidím tady nic jako superového. Tak. Školení tady pro toho. Technologie specialista. Tak by se to docela udělo, kdyby už mohli do technologického specialista, protože když vidím, jak jsme na tom tyčka, tak se mi to dodělalo docela zle. Musíme totiž trochu vylepšit, protože my jsme na tom hodně zle. Všichni jsou na tom hodně zle. Takže já teďka pak musím trochu proškolit, protože ty hry, co teďka děláme, jsou prostě katastrofální. A to já nechci, aby byly katastrofální, nicméně teď ani nemůžu nic zkoumat, protože oni naši boty jsou přezkoumání. Šéf, malá skupina zrcených fanoušků, jaké hry, nás požádal uzvení dalšího engineu Grand Game. My jim to darujeme ten engine, protože s tým engineem jsme stejně neudělali nic extra. Takže šéf a naše rozhodnutí dát engine Granogen sklidnil u našich fanoušků pozitivní reakce. Celkově jsme získali 19 000 fanoušků a stalo nás to minus 2,6 kr. Tak jako to ne. Mohlo to taky dopadnout hůř. Tak a my si teď jmenujeme vlastně engine a tam bude jako přidána 3D grafika V2, to jsme tam určitě chtěli, že jo? A to asi všechno. Takže to bude vlastně Granon Engine 2. Engine 2, jako nevidím to jinak, dámy a pánové, protože ostatní hry, co jsme teďka dělali, tak ty se nám teda nepovedly. A zkusíme to třeba, že by nám to ta grafika mohla trochu vylepšit, nevím. No a my teda jdeme se pustit do té výroby toho vlastního engineu. A na ten vlastní engine v dnešním díle ještě zkusím právě vyjet jednu hru. Nevím, jestli se nám ta hra povede nebo nepovede, doufám, že teda jo.
Protože brzy se už vrhneme do našeho 39. roku naší společnosti, která je sice plná, ale v posledních rocích jsme neudělali nic, co by bylo nějak dobrého, nebo za co bych se nemusel stydět. Uvidíme, jak se nám to povede. Já jsem tady teďka zase hodně proškolil, tak akorát jsem to pevně, že to měla cenu. Prodej Moon Adventure skončil, prodal se 278 tisíc kusů, s tržbami 3 miliony. No tak, to je hodně slabé. Hodně slabé, ale tak nedá se nic dělat. Vypadá to, že RPG není velmi populárním žánrem, no tak uvidíme. Vyberovala 3D grafika, do toho bychom ještě udělali nějakou zajímavou RPG, možná by to mohlo být zajímavé, ale to se uvidí. Tak, uvidíme, co se teda tady z toho všeho nám nakonec podaří. Určitě potřebujeme teď udělat nějaký trhák, aby se o Gradon Game Studio zase začalo trošku více mluvit, nebo spíše trochu více vědělo, protože dosavadní věci, co jsme udělali, prostě nebyly dobré. Nebyly to kvalitní tituly, které by si koupilo miliony lidí, což je škoda. Váš nový engine, Gradon Engine, je hotov, super. Tak dámy a pánové, jdeme vytvořit novou hru a zvolíme si žánr, bude to RPG akce, jednoznačně, zvolíme si téma. A téma, když to bude RPG akce, tak to může být RPG akce. RPG akce, tyjo. Ninja tam dáme. Tam je ninja a bude to, dáme pánové, nový Blood Ninja po dlouhé době, mám to jasný. A teď to bude, myslím, už Blood Ninja 7, pokud se repletu. Samozřejmě to bude střední hra. A zvolíme si platformy Xbox Next, samozřejmě PlayStation 5 a PC. Myslím, že máme všechno, co jsem chtěl. Střední hra, Blue Ninja 7 dokonce už. A hodím to, jo, ještě zvolení engine, musíme si dát Gradon Engine 2 samozřejmě. A hodíme to, dámy a pánové, do 3D grafiky, V2. Myslím si, že tohle už je opravdu něco, co by nám mohlo hodně pomoci, protože házíme to úplně do nové grafiky, co si myslím, že jako by mohlo být. Tady máme otazník minus, jako, no, nevím, já to zkusím dělat někde tak semka, nebudu to zase jako nějak, mám těžké rozhodování, co dát a co nedat. Engine se dal Tomovi, technologie jsem dal mu, no, je to těžké rozhodování, nevypadne to, určitě těžké rozhodování, komu co mám dát, si to bude mít smysl. No uvidíme, pustíme se do vývoje, nebudu to zdržovat, až se nám taky ten Blood Ninja 7 trošku nějak jako povede. Nicméně tady už nám trošku více stoupá zájem, je to asi tím, že Blood Ninja už jsme už dělali od našich prvopočátku, myslím, že v garáži jsme udělali, myslím, první tři Blood Ninja. Zdravím tě tady, Rolando Smash, takový jsem dělal nejchy stanové hře, ano, mě dám samozřejmě. Aby to mělo více engineu, více hratelnosti RPG. No, tam musí být hratelný podle mě. Děkuji za váš čas, no tak uvidíme, co si potom teda budou naši v nedávném rozhovoru z Gradon Game diskutovat, nacházení, tady jsme se na základce spočili Gradinov na různé komponenty hry a jejich prioritu. V rozhodu, že hratelnost hraje u takové hry důležitou roli a ptá se, že ostatní odborníci s tím souhlasí. Každý herní vývoj má omezený rozpočet, je tedy velmi důležité jej využít co nejlépe. No, tak aspoň s tím. Ostatní tam jako taky trošku aspoň souhlasili, to si myslím, že je jako kladný. Nicméně, my teda musíme pokročit v našem tohle a tady asi, jak se na to tak koukám, kdo co teda z našich borců to dělá. To asi nechám a tady půjdu určitě velkým stánkem, protože to je nové Blood Ninja a to prostě musí být velký stánek. Je tu květen, roku 39. A máme tu už tedy zase výstavu E3, no a uvidíme, kolik nám na ní nakonec tedy přijde lidí. Nicméně vidíme, že zájem nádherně u našeho nového Blood Ninja stoupe, což si myslím, že je určitě kladný. No a už toto máme. Obrovský stánek našeho studia a nakonec kolik tam teda přijde lidí. Už tam mám 800, 1 300, 1 500, dáme na pavodě, 1 585 640. To je neskutečné číslo, a skončili jsme ten rok na nádherném 32. místě, což si myslím, že není špatné. No, až budu v té lepší 20, tak si to možná budu užívat trošku víc, ale
A už to nechám na nic. Dělala to trojice lidí, tak až to ta trojice lidí si myslím taky dodělá, protože si myslím, že by nebylo dobrý to ještě dávat někomu jinému. Prostě ta trojice si to udělala, tak asi to ta trojice taky dodělá. To si myslím, že jako férový jednání. Nicméně zájem si myslím, že určitě přesáhne 500, co si myslím, že jako úplně super. Nebo měl by teda skoro možná přesáhnout těch 500, možná to nebude úplně přesně. Ale máme tu 496, to teda skončilo, já teda ještě nechám odhodit ty všechny chyby, až to budu teda podělají, jak se patří, a my pomalu teda už ukončíme vývoj téhle hry, no a uvidíme. No, vypadá to, že tato hra už možná bude trošku lepší, možná. Nevím, máme tu 3727, je to takový smíchaný, no a my teda jdeme vydat hru samozřejmě, no a první recenzanti, nebo první hodnocení naší hry je tu. No tak tohle už mě to opravdu nenapadá, co bych udělal špatně, protože když Blue Ninja od nás už je takhle jako nepříliš přijat, tak si myslím, že je to opravdu někde nějaký hodně velký zádehr, jo. Vypadá to, že trh se opět ustal bez žádného výraznějšího trendu, jako. Není to dobrý. Prodáme tady možná nějakého 500 000 kusů, víc to ani nebude. Takže jako, nevím, to je opět zase něco, co jako bylo o to. Prostě za že ty tři hry byla postupně, ta první byla nejšpatnější, ale prostě ty rozdíly byly nulové. Takže, nevím, a to jsme do toho ještě tady do těch vlastně šuplí náš nejnovější engine. Ale i tak to prostě nepomohlo. Nic jsme toho neměli. Já nevím, kurz produkt managementu tady určitě Gradinovi, protože tady mám potřeba prostě školit. Tady mám prostě potřeba školit. A to úplně si už nemůžu tady toho borce na tu technologickou část, protože to už budu tak, už taky bude potřebovat určitě brzo. Ale klenoty herního vývoje mu dám, no super, prostě to musí být náš tahoun, prostě to je celé naší, tady to našeho celého blázince, který tu máme. Nicméně máme zbraného 340 kusů už našeho Blue Ninja, ale nic moc z toho nemáme, to jsem docela zklamaný. No z té hry z toho moc prostě nebude, to jako, to je prostě náš propadák, všech propadák, tato hra. A budu muset popřemýšlet, nicméně zahraju se zase za kamerou trochu, nebo aspoň jedu dvě hry. Já zkusím to nějak promyslet, no, uvidím. Nicméně já doprodám Blue Ninja 7 a doufám, že se nám teda i dnešní takový smutný trošku díl, kde se nám nic extrémně dobrého nepovedlo, 14. díl z hry Game Developer Tycoon mi líbil, pokud jenom zanechte like, nebo pokud ještě nemáte fotr, si mě můžete určitě přijat do odběru, a pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit do komentářů, nicméně abych se vám rozloučil, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau.